Píchá vás v uších, jste podráždění, nemůžete spát, bolí vás hlava, tak jedním z důvodů můžou být vysílány mikrovlny do ovzduší. Píšete mi desítky zpráv o tom, že máte zdravotní problémy a já o tom mluvím dost dlouho, o ovlivňování počasí, kdy osévají mraky, potom vysílají mikrovlny vlny do těch mraků a začíná pršet. Takže to počasí, co je v Česku, nebude úplně klasicky obyčejný, ale může to být ovlivňováním počasí, tak jak je vidět tady. Tady můžete vidět, jak radary ovlivňují srážky. A tohle je HARP v Americe a tohle je v České republice. Vojenská operace se zdařila. Asi tak bych nazval ty letošní povodně. Nevěřím tomu a zřejmě to spadne do různých konspiračních teorií, že se to odehrálo počasím jen tak samovolně. Otázky ovšem zůstávají, k čemu to je dobré. Proč se odehrálo to, co se odehrálo? A jestli zatím je něco víc, co mělo být zatopeno? Proč to mělo být zatopeno? Máme na obloze, tak to jsme nikdy za svůj život neviděli, takže vidět, že oni to vytvářejí všechno umělé, ovládají počasí a řídí ho tak, jak oni potřebují, aby nás třeba teďka udrželi doma, aby jsme nechodili ven, zrušilo se spoustu akcí. Dneska jsem někde četla na Facebooku, že někde zase začala distanční výuka na školách, kde byly ty povodně, takže oni vlastně už to dělají takovým nenásilným způsobem. Že vypouštějí z přehrad vody, aby řeky kulminovaly, když tam, kde je nevypouštějí, je naprosto běžný průtok a nikomu vlastně nic nehrozí. Celou souvislost budeme hledat v tom, že je velká záhada, že celá tato povodeň v uvozovkách zakryla nejdůležitější zprávy za poslední dva měsíce a to je zasedání NATO v Praze. Náhoda. Byla tu extrémné zrážky na jeseň, poškodili polia, potom extrémné sucho, které poškodilo úrodu, teraz extrémné zrážky. Všetky tyto extrémy se snaží hodit na klimatické změny, k čemu já osobně neverím. Neverím týmto imperialistickým sviniam, které nás klamou a spolu s mass médiami a verím tomu, že Deep State má také technológie, o ktorých sa na nás nesníva a disponujú manipuláciami počasia, vedia to proste urobiť. Ja snad začnu veriť i těm v uvozovkách konspiračným teoriím o tom, že opravdu tohle počasí tady někdo zařídil, aby to vyšlo na tenhle ten týden, aby lidi nešli k volbám o víkendu. Opravdu tomu začínám věřit, protože když vidím, jak ty hajzlové z vlády, všichni sedí v kanceláři, nikdo si neubuje hodinky, nikdo se nejede podívat mezi ty hasiče, mezi ty policajty, mezi všechny ty lidi. Jako já jsem tak naštvaná, protože absolutně nevěřím, že to je přírodní a nebudu se k tomu vyjadřovat, protože by mě blokli. Tak jenom vám to natočím tady živě. Tady Bedřich Smetana, chudák, ten už se několik let obrací v hrobě za to, co se tady děje. Jsou záplavy jako kráva. Lidi tam mají baráky pod vodou a kde řeší nějaký problém. Tady ta skorumpovaná nacistická vláda nechává je tam v ohladu, aby se neměli kde složit hlavu. No, kde máme hasiče? Kde máme nějaký tyhle ty skurvený policajty? Kde pomáhají? No vy skurvený policajti, kde pomáháte, vy skurvený policajti? No?